Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilov, Petr Burian, Mirka Součková, Filip Jančík a Michal Jagelka. Tomi! Vítejte na Venušině ostrově. Pomoc mi, Jose. Budu šípková růženka čekající na prince, až přijde a probudí. To zní trochu hloupě. Ale ne, je to moc romantické. Raději postav tu hradní zeď pěkně vysokou, aby to tvůj princ neměl tak jednoduché, ano? Přinesu kameny. Přines. Ahoj, Richie. Ahoj. Takže Hayley je tvoje sousedka? Ano, je z vedlejšího hradu. Jedině strážci vesmíru mají dost odvahy, aby nás zastavili. A až to zkusí, poznáme, kdo to doopravdy je. Šláp si mi hrát, ty trdlíku. Pojď, myslíme. Převlíkli se za formelíny. Ti mrňavý jomové se odvažují dělat legraci z mých formelínů. Připomenu jim, kdo je pán vesmíru. Na pláž formelíni přineste to děvče. Nezabíjejte je, jen jim dejte co pro... Poslí mě, můj pane, musím si rovnat účet. Vezmi sebou láhev s tajným příkazem. Nemůžu se dočkat toho jejich útrpního výrazu, až ta holka zmizí. Vidíte, co se stane, když ozlovíte mocného lorda Zeda? Teď zaplatíte za svou drzost. Jdete moc pozdě, ta dívka je naše. Unesli Hayley. Trini, jen zachovej klid. Tommy? Zjistíme, kam zmizel. Koldár tu nechal tohle. No! Ah! Zdravíčko! Co to je? Já nevím. Určitě je to nějaký vzkaz. Snad to není dopis od těch, co unesli Hayley. Co já vím? To si jisté znamená, že si ji přines. Ano, já dnes jí jsem rozvej přímo z pláže. Výborně, že jste v cíle měli vosek. A co příkazy? Kde je láhev? Jen, ztratil se mi to ukrutné bonože. V ukrutném boji s touho Češkou? O, ubohý Gordare, to muselo být strašné. Měl jsem si s tebem dělat polévku. To by bylo daleko lepší. A strážci vesmíru zjistí, kde ta dívka je, přijdu ji zachránit. Ano, tak je to vždycky. Vzpomínám si, že jednou jsme ji dostali hlavy kluče. Tu dívku si schováme a budeme za ní požadovat zeleného strážce. Jakmile přetáhnu ty znaky do počítače, začneme je dekodovat. Než jsme tam doběhli, Goldar z Hayley zmizel. Snad se z té zprávy, co Goldar ztratil, něco dozvím. Počítač tu zprávu luští. Analýza je už skoro hotová. Tak se mrknem, co píše. Jsou to Zedovy příkazy pro Goldara. Odnes Hayley na Venušin ostrov, kde se s námi navždy spojí. Venušin ostrov?
Ano, strážci, ostrov existuje, jen když jej se vynoří, jako to udělal teď. Nalétněte do pozorovací koule. Zed může ostrov vytáhnout z vody a stejně tak ho může kdykoliv potopit. Jestli se to však stane dřív, než hej zachrání, propadne nám vždycky jeho ďábelským silám. Zordone, nemůžeme čekat. Jak se tam dostaneme? Bohužel je Zed ví, kde ostrov leží. Objevuje se, když si to on přijde. Ale přece musí existovat něco, co bychom mohli využít, Zordone. Při západu sluncovanou Venušu ostrovu pasáty. Billy, musíš najít způsob, jak pasát sledovat. Billy? Ty budeš sledovat vítr? Interval sledovacího signálu by měl být stejný, abychom pomocí směrové analýzy vítr našli a odchylka byla co nejmenší. Billy, už zapadá slunce. Sledovací přístroj je hotový, jen přivázat k pátracímu balónu. Při západu budeme sledovat jeho cestu do atmosféry. Posloucháme. Musíte se pospíšit, strážci. Senzory ukazují, že Venuš ostrov ztrácí na stabilitě. Jdeme na to. Jak dlouho potrvá, než slunce zapadne? Zbývá 20 vteřin. Začíná se zbírat vítr. Strážci vesmíru, smíte zmeškat západ slunce. Bojím se, že ostrov by další den nevydržel. Zachytil náš sledovací přístroj směr? Ano, zachytil. Snad. Udělal jsem chybu. Ta svorka je moc těžká. Potřebuji nějakou lehčí. Zbývá jen 5 vteřin. Co to děláš? Gumička do vlasu. Výborně. Dělej, Billy. Je to. Už odlétá. Jo. Vrátíme se zpátky na Velín. Ano. Pořád letí rychle přes Atlantik, ve výšce 1800 metrů. Jakmile přistane, teleportujeme se, vezmeme Hayley a zmizíme. Jasně. Možná bys měl radši zůstat. Třeba ti budeme potřebovat tady. No. Ano, tvá síla. Kimberly má pravdu, tvá síla nebezpečně zeslavla. Kdyby se dnou obránil, mohl bys přijít o energii z Vilou. Pak by se sponořil i s ostrovem. Jestli Zed vyvolá boj, teleportuju se zpátky sem. Ano? Dohodnuto. Sledovací signál. Přistál. 32 stupňů zeměpisné šířky, 66 délky. Je to ten ostrov. A senzory našli Hayley v jeho středu. Podívej se. Co se to děje? Lord Zed pracuje na tom, aby Hayley byla zlá. Až jí ta rudá mříž celou zahalí, propadne jeho kruté moci. To se nepovede. Připravit na teleport. Venušin ostrov. Chytili se na náhradu. Teď to máme masožravou hlavku. Staň a zautoč! Neslyšeli jste něco? Já nevím. Možná. Pozor! Morfujeme! Mastodon! Pterodactyl! Triceratops! Šablozubý tygr! Tyrannosaurus! Ah, ja! Ah, ja! Ah, ja! Ah,
vesmíru! Vítejte na Jušině ostrově, strážci vesmíru! Doufám, že se vám to líbí, protože nikdy neodejdete! Já jsem Masuřová Mukola, kapaní tohoto ostrova, a jak vidíte, jsem neporazitelná! Tak se radši zdejte a zaklaňte se přebolestí o porážkou! Vyčekáme ten plevel. I z kořeny. Jedna hodina, čas na oběd. Ale ne. Jasone, Kimberly. Pust je. Co jsi s nima udělala, kicko mizerná? Pustím jezdený strážce, až se vzdáš zbytku své síly a přidáš se Mordu Ledovi. Nikdy, ani nikdy se nedám na stranu zla. To nevadí, stejně mám pořádný hlad, to rozumíš? Pojď, Trini, jestli je nemůžeme obejít, tak alespoň... Tony, počkej, Zordon! Tony, nemáš dost síly, abys pokračoval. Okamžitě se teleportuj zpátky. Dobře. Promiň, Zordone, nemohl jsem odejít. To právě zechce. Oslabí tě a vtáhne i zejlí svého světa zla. Nahléděte do pozorovací koule. Jestli ji nedokáže zachránit dřív, než se ostro potopí do moře, zůstane v Zedově zlém světě jednou v rouši. To se nesmí stát, Zordone. Pak nemáme na vybranou. Dostanou mě místo Hayley. Ne, Tomi. Musí to jít ještě jinak. Napadá ti něco, Trini? Alfo, Zordone. Budu bojovat sama. Sama? Skončíš jako ostatní. Vyřešit to mohu jen já. A všichni víme jak. Tomi. Budu se snažit Zedovi ubránit. Snad to dokážu. A jestli sem přijdu, abych ublížil vám nebo někomu jinému, řekněte jim, že mě to mrzí. Vydávali teplo uvnitř té příšery. Mohli by pak snad uniknout. To je jediná šance. Jdeme. Nejspíše ti tady trochu horko, co? A bude připalovat ještě víc. Jo. Nenechám se jen tak zastrašit. Brzy se setkáte se svými kamarády. Teplo, to jí zničí. To je Tommy. Rozumíte mu? Říká, že jedině teplem příšeru porazíme. Zkusíme zúročit svůj potenciál. Výborně, ano. Pokusíme se o to. Na to něco nedáme. Pochopili to. Teď jo. Přidáme také trochu vlastního žáru. Ano. Ještě jednou a silnějším úderem. Jo. Nechte to, slyšíte, míříte přímo tam, kde to zvolí. My ti ukážeme, ty masožravá zrůda. Ano. Skvěle. Jste volní, nestalo se vám nic. Za to nám zaplatí. Nikdo mi neunikl, patříte mi mě. Sekera! Tylo, Luke! Tylo, díky!
My ti ukážeme mucholapku. Mizerní strážci, jeli z nich na nic. Nedivím se, že je maso zdravá mucholapka nemohla strávit. Kolere, ty zlatá dubová hlavo, za celou tu katastrofu dávám vinu jen a jen tobě. Ne, že to neplatí pro nás. Nejzvědější lepší pláva. A to platí pro tebe, troubo. Idioti! Kdo se mě zklamá? Co to říkal o cíle rybě? Mám hlad! Aspoň mám pořád to děvče. Venušine ostrove, poslední mne. Potop se do moře! Dále to ne. Ostrov začíná se potápět do oceánu. Musíme najít Hayley, než bude pozdě. Rychle! Ne. Signál je silnější. Hayley musí být někde tady. Pojďte, zkusíme to tudy. Pozor! Ne. Honem, už jsme skoro u ní. Tamhle je. Hayley, musíme jí z toho dostat. Já to zkusím. Ne, ty tam nechoď. Nechápeš, že právě o to se Zed snaží, Tommy? Ale my jí z toho musíme dostat. Ne, Tommy, ne. Uklidni se, Tommy. Trini ji zachrání, použije svoji zbraň, míří z nás nejlíp. Správně. Brzy budeš doma, princezno. Hlavně se neboj. Mami! Stejně seš jednička, Tommy. Jo! Ti nesnesitelní darváci zachránili jí, když už jsem skoro měl ve své slovolné moci. Zase mě zelený strač se oklál. Ještě se spolu lesetáme, strač si vesmíru. Příště bude vítězství moje! Cože, 10? Jak vysoký byl zelený? Asi 180, 182. Velikost bot. Tak jak velkou měl nohu? Ne. Popiš nám ho celého. Zelený strážce má dlouhé hnědé vlasy, hnědé oči a velikánské svaly. Vnitnul si to Pierre? Oui, monsieur Balk. Jsem v kecí profesionálně. Červený strážce má hnědé vlasy, tmavé záhadné oči, velká ramena. Už jsem to dokončil. Dobře, Pierre, pochlup se. Lela Obrazová, ukaž nám ten svůj Obrazová dela strážci vesmíru. Francouzsky mluvila úžasně. Muchas gracias. Dámy a pánové, teď odhalím skutečnou podobu strážců. Fanfáry! Pro mě už čvárat nebudeš.